Jsme rádi, že jste o krok blíž k aktivnímu životu. Pojďme si ukázat, jak ve vaší aplikaci vyhledat sportovní události. V bočním panelu kliknu na Vyhledávání. Zobrazí se seznam všech sportovních aktivit na následující 2 týdny v okruhu 25 km podle mého místa nastaveného v poloze. Na mapě si mohu polohu libovolně přesouvat. Pokud si chci vybrat specifičtější událost, kliknu na Filtr. Nastavím specifikaci filtru a potvrdím tlačítkem Filtrovat. Nyní se mi zobrazí pouze vyfiltrované události. Události si mohu zobrazit také na mapě kliknutím na záložku Mapy. Pokud mě nějaká událost na mapě nebo v seznamu zaujme, kliknu na ni a otevřou se všechny informace o ní. Pro přidání se k události kliknu na tlačítko Přidat se. K této události organizace vyžaduje doplňující přihlášení přes jejich rezervační systém, kam se po přidání dostanu. Rezervuji si místo na stránce organizátora a vrátím se zpět do aplikace. Potvrdím a mohu nasdílet svoji hodinu svému příteli. Žijme aktivně. Aklito, vyvinuto pro vás.